Deník skladníka 50 odstínů mléka. Úterky jsou u nás v krámku úplně nejvíc. Po 16 hodinách tahání dvoumetrových palet vám ego už ani nehlesne. Jung měl pravdu. Konečně jsem vysvobozen z nutkání měnit svět k lepšímu, léčit ho na dálku a pravidelně do něj v lotosové pozici vysílat láskyplné vibrace. Zrovna dneska. Sotva jsem poslepu za kuropění dotápal do práce, mám to na neštěstí pouhých 8 minut chůze a stýská se mi po pražském 90-minutovém popojíždění do zaměstnání, už mi pod rampou burácelo 5 kamionů, 3 pekaři, zelenina a sejry a nějaký to mražený pro osvěžení. Žel bohu mi dnes pomohla sličná a svalnatá slečna Karin, 33, z ochranky, po třetí raní borůvkové kamelce, první dvě si dává ještě v posteli. A během záchvatu kuřáckého kašle neurčitě zahlásila zakuř si vole, která místo mne se sbírala převržené a přehrabané popelnice od nočního nájezdu místních chlapů bezdomova čistě proto, abych se mohl plně koncentrovat na jungovské vymítání egoismu, sebelítosti a vlastní důležitosti. Se sebezapřením jsem se jí odvděčil jahodovou milkou, kterou jí pak v kanceláři všichni záviděli. Na neštěstí se mi už stačily zacelit otevřené rány na rukou po prvních 3 měsících, takže už řeším jen bolavé paty. Na netu stojí odpružené běžecké Nike o polovinu míň a taky bolavá záda. Rozhodl jsem se tedy velkomyslně, že si dnes u sebe na rampě uspořádám slavnosti Nike. Již delší dobu si učenky, co k nám chodí na praxi, jmenovitě Natálie, 16, černé legíny, Aneta, 16, šedé legíny a Kristýna, 17, růžové legíny, stěžují na odér linoucí se z venkovní části skladu, kde je uskladněno větší než malé množství mléka, jehož spotřební doba překročila únosnou hladinu zápachu. Klopotně jsem se dopracoval až k zadním stálým pozicím a strnul jsem. Rozsah katastrofy několikanásobně převyšoval mou představu o několika málo krabičkách prošlého trvanlivého. Označení trvanlivý dostalo rázem novou dimenzi. Trvanlivého mléka. Z útrob skladu na mne dýchl duch loňského léta. Jednou rukou jsem táhl ven toxický náklad a druhou si zacpával všechny otvory v obličeji. Dokážu to, neboť za tu krátkou dobu se ze mne stal svalovec a rády si mne předcházejí děvčata zejména z těchto úseků. Lahůdky, účtárna, mražené, drogérie neboli plasty, koloniál, v tomto pořadí. Nuž, vytáhl jsem smrdutý poklad do světel ramp a svět ozářilo 50 odstínů mléka. Od nažloutlé a temně okrové kašovité hmoty, jenž mi ulpívala na gumových rukavicích, přes zelenkavou a namodralou barvu, až po sitě růžovou. Nepočítaje z černavé díry na prázdných kartonech, po neznámých hlodavcích, svým vyskakovacím nožem z Aljašky, jež jsem dostal darem, a který mi závidí Eva z Ovoce zeleniny, co má bradavky přes 2 trička a nyní opar, jsem bodal nad kanálem do slepených kartonů, neb do popelnic musí jen prázdné obaly a brzy pokryl většinu našeho dvora temný mléčný film v důsledku kanálu ucpaného něčím, co se nejvíc podobalo jedovaté rýžové kaši. Když mi začaly mrznout ruce a původní dávení se zdálo přejít v plnohodnotné zvracení, ukončil jsem záhy svůj mléčný karneval a odešel jsem se odreagovat tříděním pivních láhví na odvrácené straně lahvomatu. Na podlaze rampy zůstala bílá páchnoucí památka, kterou jsem decentně setřel mokrým hadrem, protože mycí stroj je v opravě. Na mokré podlaze mi ale prokluzovala kolečka od vysokozdvižného vozíku, protože ta nevysychala přiměřeně rychle, protože ventilátor, který fouká ve dveřích teplý vzduch, je v opravě.
Mnul jsem si ruce při představě úplně vybité baterie u vysokozdvižného vozíku, jelikož mi ještě zbývalo uklidit zvenku dovnitř zbývajících cca 17 palet napípaného zboží, ale bohužel se mi to nakonec podařilo. V 10 večer jsem se dovlekl domů vědouce, že jsem prožil další úchvatný den na zemi.